Co to děláš? No, s Priou si budeme za pár minut skypovat a dáme si rande u večeře. V Bombaji je právě 8 hodin ráno. Jak by mohla večeřet? Tak ať je po tvém. Pria bude snídat. Dobře, technicky vzato to není rande u večeře. Mohl bys tomu říkat rande u večaně. Ale v tom případě by ses vystavil posměchu kamarádů, jako třeba Leonarde, jakou si měl večer večani s Priou. To mi nezní jako posměch. Nedokončil jsem to. Večaně. To jsou sojové svíčky? To nevím, proč? Parafínové svíčky mohou obsahovat karcinogeny. Tedy pokud není rakovina plic stavem, o který při večani usiluješ. Večani. Nechci být nezdvořilý, ale Pria má volat každou chvíli, takže... Ano, Pria. Leonarde, ty víš, že si zakládám na tom, abych ti nezasahoval do osobních záležitostí. Ano, to jsem na tobě vždycky obdivoval. To bys taky měl, ale teď udělám jednu výjimku. No, nazdar. Pria se vrátila do Indie, aby tam rozvíjela svou kariéru. Místo své zoufalé snahy udržet tento mezikontinentální nefunkční vztah při životě, bys mohl využít tento čas a najít si nějaké hobby. Hobby? Ano. Nedávno jsem četl o chlápkovi z Kansasu s ohromným klubkem nití. Myslím, že bys ho mohl trumfnout. Víš, jiní lidé by řekli, že je skvělé, jak se snažíme, aby to fungovalo na dálku. Řekli by třeba, láska je silnější než dálka, co vás dělí. Až se dostanu k moci, nechám tyhle lidi sterilizovat. Ty četuješ s Amy v jednom kuse, v čem se to liší? Ty nemáš rád Amy? Ovšem, že Amy mám rád. A v tom je ten rozdíl. O, omluv mě, to je Pria. Ahoj, Leonarde. Ahoj, lásko. Chybíš mi. Ty mě taky. Mně chybí ty dny, kdy se tvé romantické lásky dali vrátit do videopůjčovny.